Takže čau lidi a dneska si podíváme v Rivals na novou zbraň, jestli je OP nebo není. A rozhodně prosím dejte like a odběr. Já už jsem si ji koupil a my můžeme na to. Dáme si třeba 5v5. Já uvidíme. A děkuji moc za 80 odběratelů nebo kolik. Byl bych rád, kdyby jsme dosáhli 200 odběratelů. A je i nová mapa, takže já ji dám. A to asi nevyhrajeme, protože v aréně je víc. Takže tady to je ta nová, dám si Uzi to. Takže mě zajímá, jak jako to, já jsem ještě za ní nehrál, takže mě to zajímá. Mám 16 nábojů, má. Co? Co? Ty tato můžeš? Tak? Nejde to. Co se nestalo? Pak to vyhraje to můj tým nebo ne? Možná jo, 4-0. No to vyhraje. Tak 4-3. Tady ten zápink dělá. Nice. Vyhráli jsme. Tak teďka to už tak zkusím nepokazit a zkusím trošku to hrát pořádně. Jo, to jde. Jsem se docela naučil s tím hrát. To je jako ta kosa, co to je, já nevím teďka, jak se to jmenuje. Ty můžeš dělat deše. A takhle jsou kde? Dead. Nice. To se dá hrát s tím. Yes. Ano. Tím nahoře. A tu dáš. No jo, kámo, teď ten tým je dobrý.
byste chtěli Fortniteový videa, tak mi můžete napsat, protože my si můžeme dělat soutěž. Mám... Tak já mám nejlepší. Já mám 1800 líbá. Kámo, to je cheater. To jsem zastěnul. No není cheater, má dobré skill, ale... No, on hraje na telefonu, má aim assist. Tak to se nemusím divit. Nice. To vyhráme. Je jenom jeden. Oni sám. Takže to máme. Vyhráme. Zabil jsem ho. Ta zbraň je fakt jako OP lidi. Takže byl bych rád, kdybyste mi dali odběr a like pro takový další video. Tak čus.